Ústí nad Orlicí stále pokračuje přestavba bývalé ubytovny v ulici Dukelská. Zatímco některé práce jsou dokončeny, jiné se budou realizovat v příštím roce. Přesto už letos na podzim by měla být většina z celkového počtu bytů zkolaudována. Od ledna 2018, kdy byla zahájena její přestavba, prošla budova někdejší ubytovny v Orlicko-Ústecké ulici Dukelská proměnou. V objektu jsou dokončeny stavební práce v suterénu a v prvních třech nadzemních podlažích. Východní strana objektu je zateplená a je udělaná nová fasáda. A zateplení a omítnutí se dočká i západní strana domu. Nejprve však musí dojít ke zhotovení v uvozovkách doprovodné investiční akce. Městská společnost zde v objektu Dukelská 300 provádí výměnu technologie vytápění za staré kotle, které budou nahrazeny novými kondenzačními. Tato výměna musí proběhnout do podzimních měsíců. Zmíněná záležitost původně nebyla součástí plánu rekonstrukce, stejně jako úprava čtvrtého nadzemního podlaží a střechy. Při obnažení sádru kartonových podledů bylo zjištěno, že stávající střešní konstrukce je ve své podstatě částečně již v dožitém stavu. Dodatečné práce se podepíší jak na celkovém termínu dokončení, tak na výsledných nákladech. Částka, o kterou se navýší celková investice do tohoto domu, bude představovat cca 2 miliony korun. Zatímco čtvrté patro a střecha mají být kolaudovány na jaře příštího roku, první tři nadzemní podlaží letos na podzim.